Ahoj, moji kamarádi. Dneska je středa a dneska jedu do Prahy, do Národního muzea a bude z toho vlog. Tak doufám, že se mi povede, protože nevím, kolik budu mít moc přístup k záznamu, protože ze mě budou všichni dělat prdel, že tam natáčím, ale nevazí, zkusím to. Můžete zatím dát like, odběr, sdílet video a pojďme na video. Ahoj. Vidíte to? Tady nahoře zavřený prácho. Tady ty klapky se nemůže nahoru, jo. A tamhle taky, jo. Nahoře, jo. A my jsme nahoře, tady nikdo není. Ne, vítám zase dolů. Před nás Benga. Zdar, bro. Ahoj, kamaráde. Jsme kamarádi, že jo? Okay, tam je Matej. Teď naší no-no-name crew. Ahoj, Matej. Ahoj, soustruzi. Ahoj, soudruhu. Soudruh nám odlít. On říká, že tam není. On sere. On, jo, nebo. Ale on tam není. Já říkám, kdy přijde Vary. Co se zeptat Bad Girls? To mi Vary, nemám čas. Kurva, nemáme víc raz, je to důležitý. Myslím, co si dá natáčí si video. Ano. Dobré, jutro, soudruzi. Pusti to. To nestih málem, debil. Kamarádi, je tam někdo? Mexiková kulturní vložka. Ty... Krajkoks nebo... Jakoby, děláš to jak? Klasik. Vysoký jalovec. Vysoký jako já. Přeskoč ho, má milá. Rovnej má noha. Jak se máš, Maty? Jonáško, jak si to užíváš? Dobře, super. Zatím nejedeme, ale zkusíme ten experiment, co nám říkala paní učitelka na fyziku. Máme jít na základ. Staj tím, jo? Martine, zkusíme tento neuvěřitelný experiment. Tak jo, tak jdeme na to. Já jsem to ještě neviděl. Ahoj, kamarádi. Nejsme ve vlaku. Jsme jde. Co tam dáváš? To je Mexík. Co tam dal? Já se to musím podívat. Děkuji za reklamu, teď video bude v kartě, takže kamu, se na jedete podívat. Tam děkuju. Kanále. Máš ukázat jednoho hříšníka, jo, jmenuje se Maty. On nemá u mě odběr, jo. To se jako, co si jako myslíš, Maty? On nemá zvoneček. Ty nemáš zvoneček. Ztratili jsme kamaráda, jsme na hlavním nádraží, ukážu vám to tady. Hlavní nádraží. Jak se vám líbí moje botky, já myslím, že nádhera, fuj, takže, a ty to topič, Nike. Ty budete hnusný, co vy máte, krásné botičky, a Jonášku, já myslím, že ztrácíme naši skupinku, já bych tě tam přidal, a jo, takové no, my jsme na letišti, tvoje XXL párek, XXL párek, XXL párek. Kým je zase ztrácíme, bo. Ale tady to už se mi nelíbí, jako. To vypadá jak to v Backrooms. Vypadá jak v Backrooms, to je hračkárna. Chábřino, neříkejte, že byste se mi... Teď vyhodili Tarryho jednou, to si pamatuju. Fakt? Jo, Zas nám tekli. Dobrý, no. Tady, dáhle, to je Národní muzeum. Ano, je to tak. It look fancy to me. Právě odcházíme z muzea, takže tak. Jo, bylo to fakt super, užil jsem si to. Že jo, Matu, to bylo záživný. Nejvíc. Máme volný přístup, který nějaký vodičku i ulice. Mám tady svoje tři kamarády a jdeme do KFK nebo Mekáče? Mekáče. Do Mekáče. Upřímně se mi tam moc nechce, já radši KFK, ale tak lepší aspoň něco než nic, jakoby. Ne, že ne. Jak ti chutnala chálka? Jak ti chutnala? Já myslím, že mu to chutnalo. Jenom rajče po tobě zbylo. Ještě mnou. Jak budem odcházet?
Mám. Když pocházíme na chvíli. Ne, je to ještě dvě. Mám to po něm hodit? Jo. Mám. Koukaj. Že jsme po chálce a máš něco v plánu, co budeš dělat? Ano, jít na zámky. Jo, takže máme plán a úkol číslo jedna, vykonat naši potřebu. Krok dva je co? Ty vole, nádraží, pusto. Ty pičo, ono to svítí, ovno, vole, ovno. A pojď vítá, kámo. A doulu ho pošli. Dělej. Uštíme Prahu, tak ahoj Praho, užil jsem si to tady, líbilo se mi tady, ahoj Praho, ahoj. Takže velký koncert, vám jste se užili. Jsem trošku jiný, protože jsem zapomněl ho natočit ten konec. Takže můžete dobře podpořit lajkem, odběrem, já nejsem žádný vloger, ale pořád bych to mohl zkoušet. Dala, třeba se dopracujeme jednou na creepový zhlédnutí, takže dejte like, odběřte a čau do ševra.